Bude soukromé jenom pro Lidl nás. to je jenom půl roku. Tak pojď. Víš, že to má nákup na těch známkách? Dámy a pánové, Nákup, jo. já zase vám chtěl mluvit za půl roku absence v České gardě, vajpů, Drž hubu a pí. lopaty, Ne, jak to řekneme. Rejnej držobu. Chtěl bych se omluvit Dejvoj, který tady není. Chtěl bych se omluvit Střeťákoj, že jsem neposílal nic na event, že jsem se mu nevěnoval. Chci se omluvit mamce a tatínkovi, že jsem nejezdil Na schůzky. na schůzky. Tak jako co předměnil, že by si vzal. Chci se omluvit Igimu, že neměl uklizeno na záchodě. Přísahám Bohu, že od teď, kdykoliv mě budete potřebovat, Tak to nezvednu. tak budu v práci. Beru si volno. Tak tam budu, Na 2 měsíce. minimálně. Maximálně. A... Co jsem chtěl ještě Ty říct? budeš spolu píkáte. A tam to moc nesvěděl základ, jo. Jako právě říkal na tom zákoně, že neměl upízený. Když jsi ty vole jako... Ty budeš tak, Chci- víš, jak se tam mrtka Do videa chci pozdravit Hel, Winter, ty, kteří tady nejsou, Kdyby umřeli. Araša, Matrik, Popánek a zbytek, co tam mám, si nepamatuju. Chceš seznam na Discordu? Ne, dobrý. O 30 let později. Příště, až někdy bude zase sraz, tak tam nebudu. No to já si myslím, že asi můžeme souhlasit. Takže se strapním aspoň takhle. Každý víka tě bude hlídat další To rok. asi každý jako... A na zdraví aspoň těm, kteří tady jsou. No jasný, no. Na zdraví! Skål! Skål!